Takže ahoj. Pardon, že jsem už dlouho nedávala žádný video, ale já jsem teď neměla vůbec čas. Takže dneska jsem byla nakupovat, ale jako ne nakupovat, jenom jsem tam náhodně zašla. A koupila jsem si 3 věci. Takže první byl takový růžový lak od Essence. Je takový strašně světlý. 8 ml a myslím, že stál asi 40 korun, takhle vypadá, takhle hezkou má barvu. Mně se teda moc líbí, sice je takový hodně růžový, ale tak jako někdy se využít může. Pak jsem si koupila od Maybelline New York, ty jak se jmenují, tekutý jakoby stíny, nebo ne tekutý, takovýhle, stály 140 korun, 139 a zkoušela jsem je tady na ruce, teda teď, a nešli mi celý den smajt. Čekat. Fakt strašně držely. Vám to ukážu, jak vypadají. Ještě otevřít. A takže. Jsou takový nahnědalý, hezky nahnědlý. Nahnědalý asi ne. A takhle vypadají. Teď se vsadím, že zase nesundám. Ježiš, moc svítí to světlo. No, takhle. Jsou fakt hezký a vydrží prej 24 hodin. A já bych tomu i věřila. Takže ty jsou od Maybelline New York Color Tattoo 24 hodin. Je tam takový tak, no to už to nesmím. Jsou takový nahnědlý, ale je tam spoustu barv, no je tam stříbrný, je tam fialový, je tam černý. Myslím, že je to výhodná koupě, takže takhle to vypadá. No, a teď jsem si koupila takový štěteček na pudr. Mně se takový vždycky líbil, tak jsem si řekla, že se ho koupím. Je tu napsaný. Zakolcené pravé přírodní štětiny pro aplikaci sypkého i kompaktního pudru. Je to taková štětinečka, to určitě všichni znáte. Od Maybelline z DMka za 169 korun, jako asi to nepotřebuji, ale mně se to vždycky strašně líbilo, tak jsem si to asi musela koupit. No, to je všechno. No a dohromady mi to stalo asi 300. 190, to asi blbost, nějaký 400, něco takového, fakt. Tak vám to všechno ukážu. Tak, a fakt se omlouvám, že jsem se už dlouho nic nedávala, ale neměla jsem opravdu čas, nová škola a tedy. Takže, tímto se s vámi loučím a doufám, že se vám tohle video bude líbit. A líbí se mi, že jste mi dobře neřekl, ale že mi psal, proč už tam nepřidávám, což se mi docela líbí. Že já jsem myslela, že se na to nikdo nekouká, tak proto jsem si řekla, že už tam asi nebudu tolik dát články, ale tak kouká. Někdy já jsem určitě třeba nějaký tipy na vlasy, určitě, ale zatím nevím, nějak na to nemám čas, dneska se musím učit, takže no, ještě bych tady kecela 3 hodiny. Ahoj!